Michale, já se vám k něčemu přiznám. Mojí celoživotní láskou a vlastně i prací je rozhlas. Proto mě zaujaly vaše akustické izolace. Tak to pro vás mám velmi zajímavou bedinku. Pojďte se podívat. Tak na kouzelnou krabičku jsem tedy zvědav. No. A poslouchám. Tak tomu já říkám zvuková izolace. Z čeho se skládají ty desky? Je to vlastně deska, která využívá principu těžké hmoty v sypké podobě. Je to vlastně jednoduchá voština, která je vyplněná jemným křemenčitým pískem v několika vrstvách. Těžká je tady opravdu. To je. Ale to je právě to, že je těžká, určuje ty její vlastnosti. Vlastně díky tomu, že ten písek je sypký, je tam volně ložený, tak vlastně ten rozkmitaný vzduch, ten sypký písek utlumí. To je vlastně kouzlo této izolace akustické. Jinak v tloušťkách 10 respektive 15 mm je v podstatě univerzální použití pro jak podlahy, stěny, případně stropy. Takže vlastně nás to zbaví takové té nepříjemné rezonance kroků třeba na některých typech podlah. Přesně tak, tyto desky tlumí jak kročilový hluk, tak i ten akustický hluk. Jak jsme měli možnost posoudit při té praktické ukázce, tak tyto desky vlastně velmi dobře fungují v celém frekvenčním spektru, obzvlášť v těch hlubokých tónech. Jak se aplikují na podlahy a jak se aplikují na stěny? Ta aplikace je velmi jednoduchá. Ku příkladu na podlahu, pokud máme relativně rovný podklad, tak je možné ty desky pokladat přímo na sraz a přímo na tu desku potom dát třeba plovoucí podlahu. Co se týká nějakých složitějších konstrukcí nebo vyrovnávání podkladu, tak je potřeba zvolit ještě nějaký separační materiál, který tu podlahu vyrovná a potom následně na to pokládat už tu izolační desku. Další možnost, jakým způsobem montovat ty desky, kromě podlah, jsou i stěny a stropy. Těch možností a způsobů je celá řada. Vlastně nejvíc asi informací je možný zjistit u nás na našich webových stránkách, případně si vyžádat návštěvu technika. Michale, jak by se dala shrnout filozofie vaší firmy? Naším cílem je nabídnout spolehlivý a hlavně praxí ověřený systém skladeb izolací, který zákazníkovi nabídne zdravé bydlení a zaručí dlouhou životnost konstrukcí a vlastně celé stavby. Využíváme k tomu unikátní vlastnosti přírodních materiálů. Kde sídlíte? Naše firma sídlí Brandýsy nad Labem, nedaleko Prahy, a veškeré informace získáte na našich webových stránkách www.ciur.cz. Tak já děkuji za tu zajímavou exkurzi a přeju vám, aby se vám v České republice i v Evropě dařilo. Já vám děkuji a nashledanou.